Dobrý večer, milé posluchačky a milí posluchači. Posloucháte pořad Duše K. Dnes písmeno K zastupuje slovo konec. A je to proto, že mými hosty jsou Barbora Šlapetová a Lukáš Richtstein. Dobrý večer. Dobrý večer. Slovo konec jsme si pro písmeno K vybrali, protože dnes je několik konců. Pořad se vysílá před koncem roku, našeho kalendářního roku tedy, před Vánocemi. Pořad Duše K končí, je to poslední díl, který dneska posloucháte. A Lukáš Richtstein a Barbora Šlapetová se před 10 roky vydali do neprobádaných, zvláštních nebo méně probádaných území planety Země a od té doby tam jezdí opakovaně a postupně sledují konec jedné civilizace nebo kultury domorodé, která tam žije, se kterou se setkali. A vy jste vyrazili teda na Novou Gvineu před 10 lety. Poprvé jsme tam byli před 10 lety. A co vás k tomu vedlo? Jako proč se člověk vydal zrovna tímhletím směrem do toho místa? Tak protože jsme procestovávali vlastně Indonésii a dostali jsme se na Novou Gvineu a na té Nové Gvineji jsme se najednou dostali prostě do epicentra něčeho jako zásadního. A to v podstatě, když jsme se dostali vlastně na území, který hraničejí vlastně s posledníma územíma kmenů, který jsou vlastně nedotčený nadší civilizací a dlouho už nebudou, tomu směřovali vlastně naše jakoby pradávný sny se s něčím takovým setkat, ale zároveň vlastně ta konfrontace jakoby těch dvou kultur, ta konfrontace sebe sama s tím myšlením právě těch lidí byla dost zásadní jakoby vlastně pro naše výtvarné umění, kterým se zabýváme. Ano, to je možná potřeba dodat hned v úvodu, že nejste cestovatelé, že vy jste sochař, vy malířka především tedy a vlastně ta inspirace byla tedy umělecká, která vás tam vedla. No, já jsem to také dlouhodobě připravovala jako technicky, jo. Mm-hmm. Že mě vlastně zajímalo, kde to končí, jakoby ty informace dostupné, že jsme si říkali, to by bylo zajímavé tam začít, mm-hmm. že tam se pravděpodobně bude odehrávat jakoby ta zásadní změna a ten konec. Jo. Takže se nám vlastně podařilo být ve správný čas na správném místě, ale myslím, že pro nás bylo zásadní, že vlastně ta realita předčila ten náš sen nebo tu představu. Mm-hmm. A z toho důvodu my jsme vlastně jako zatoužili dostat se blíž té papuánské duši a poznat vlastně opravdu, co ty lidi v té hlavě mají, protože v některých věcech je to úplně stejný. Pořád jsme jako homo sapiens, jenom ty okolnosti vlastně a ty informace a to prostředí je jiný. Ale v některých věcech je to natolik odlišný, že nás to začalo strašně zajímat a zrušovat a i to, že vlastně to přirozený a nadpřirozený tam není vůbec rozdělený jako u nás. U nás se to tak jakoby zvláštně škatulkuje, tak to jsme chtěli prostě prozkoumat a tomu jsme se potom začali jako vlastně důkladně věnovat. My tomu říkáme, že jsme chtěli skonfrontovat spiritualismus džungle a symbolismus v současném umění. Protože u nás zase pracujeme hodně vlastně s abstraktníma prvkama a všechno, jak na mých sochách, tak báry třeba fotografiích, které vznikaly přímo v džungli, že si tam donesla civilizační materiály a vlastně dělala aranžované fotky potom těch domorodců. A fotili se rádi? Nebáli fotili se rádi, protože vlastně... Oni nemají představu, co z toho jakoby vznikne. Jo? My jsme vlastně celý těch 10 let vlastně té naší činnosti, my jsme to brali nebo chápali jako happening. Mezioborový, mezikulturní happening, kdy vlastně my jsme s těma lidma vedli komunikaci, neustálý sled vlastně událostí. No a já jsem na to vlastně reagoval, na ty existenciální zážitky z mýho života tady a z toho, co jsme viděli v té džungli, tak jsem na to reagoval vlastně takovým 30-metrovým sousoším. Mm-hmm. A Bára vlastně, ty se přelili vlastně fotky dokumentárnějšího charakteru, který se propojili nakonec jako symbolicky řečeno s obrazama a pak vlastně do té džungle na zádech táhla určitý právě materiály z civilizace, jako jsou plexiskla, záclony a vybudovala tam takový jako umělý studia, kde dělala z důvodu vlastně symbolismu, kde chtěla zachytit vlastně tu bizarnost doby, tak tam vlastně fotila ty lidi. Tak je to baví, jako já jsem začala na ženských, protože měla jakoby vlastně takový to intenzivní mateřský období po prvním dítě a oni to okamžitě teda poznali, že se chovám jinak. Že jakoby vnímám asi tu ženskou víc, že to víc jako chápu, že jo, že ženská se promění. Takže vlastně oni byli hrozně otevřený a jako začali, brali to jako takovou hru prostě, s tím, že se koukli do toho foťáku, jakože vidějí, že se prostě můžou přiblížit vzdáli tak a zároveň to byl důvod k tomu, jakoby pobít se mnou, dostat nějaký jako dárečky a tak. Dá se říct, že jsme se dostali jako daleko v tom takzvaně papuánském přátelství, který je hodně o vyměňování a o tom, že člověk demonstruje tím, kolik dárečků přinese, jak velký to přátelství je.
A vlastně ty chlapi, to bylo překvapivý, oni jakoby v tom ten moment jakoby žárli, že se shromáždili kolem. Vlastně ty nejvýznamnější muži a čekali, až budu jako do toho ateliéru pozvaný taky. To byla výborná příležitost nepřímo je tam dostat taky, jo. My jsme dohromady tam strávili vlastně víc než rok a půl. A v momentě, kdy jsme vlastně s těma lidma komunikovali... Ale ne jako najednou, v těch opakovaných zájezdech. Opakovaných. 2 měsíce maximálně. Dva a půl měsíce, tak plus minus. Na prvních 4 cestách jsme hlavně vlastně prozkoumávali, kde ty místa jsou. Nakonec po 4 letech jsme se dobrali k tomu, kde skutečně jsou, že se tam chystají vlastně sousedí kvůli obchodu. Zároveň už jsme viděli, že jsou nastartovaní misionáři na tyhle ty poslední koty dorazit. Tak jsme vlastně to cítili až jakoby takový poslání na poslední chvíli udělat kontakt těch kultur. To nám připadalo úplně úžasný, že zatímco moderna umělci se inspirovali formou umění přírodních národů, tak dneska vlastně jsme to cítili, že ta bizarní doba vlastně v poslední chvíli umožňuje čistým výtvarným umělcům, žádným prostě cestovatelům nebo antropologům jít do toho místa a tam se kouknout očima umění na bod zájmu vlastně právě antropologů a misionářů a nakonec těžařů. Je ten první kontakt dosud vlastně v historii nikdy neudělali umělci, jo, což je docela zajímavý, ačkoliv je to střed kultur. A vy jste byli první bílí lidé, který teda oni spatřili, jo? U nížených nomádů Korovaj Batu, který žijou vlastně v bažinách, tak tam jsme skutečně vlastně byli u několika rodinných klanů, který si mysleli, že jsme duchové. A... Tam ještě bych, jo? Je důležitý rozdíl v tom, spousta lidí i v těch horách jako nevidělo bílý, ale to neznamená, že nevědí o tom, že přicházejí. Vědí o naší vědí o nějaký existenci prostě bělochů, kdežto v té nížině to je zásadní rozdíl, i když vizuálně vlastně minimální, jo. Ale duchovně je to potom úplně jinak, když je tam člověk, který před váma stojí a opravdu neví. Netuší, že bílí lidi existují. A jak to vypadalo, to setkání, nebo ty obličeje, jejich výrazy? V té nížině tam vlastně jsme postupovali velice opatrně, vždycky před náma šel jako předvoj někdo zpřízněný s nima z jiného klanu. A musím upozornit, že vlastně jsme se tam vydali až po tom, co jsme zjistili, že právě jejich nepřátelé, sousedí, který už mají víc informací vlastně o civilizaci a potřebují léky pro děti, který zase smění jinde za drahý produkty z té oblasti, a to už u nich je vyzbíraný. Takže z toho důvodu dělali vlastně takovou mírovou misi, z toho důvodu tam poprvé šlo vlastně 12 mladých lovců a my jsme se vlastně účastnili té jejich mírové mise, vlastně připojili jsme se k ním a zároveň v tom výchozím bodě jsme potkali mladého holandského misionáře, který v tom momentu vlastně tohodle toho střetu nerovného, těch, co už mají víc těch informací a ty, co nevědí nic, tak v tom momentě on vlastně měl takový jakoby svůj sen, že tam vytvoří takový jakoby nárazník, že to trošku jakoby odpruží. Já jsem četl, že hodně pomohlo, že jste tam byli jako pár, to taky, že je uklidňovalo to, že jste dvojice, muž a žena, že to bylo něco, co jim přišlo přirozený. Jo, neboje se nechodí nikdy se ženou, to je pravda, že u těch přírodních národů to je zásadní. A vy jste měl nějakého tlumočníka teda, jo? My jsme vždycky komunikovali vlastně přes člověka z té hranice, vlastně z toho sousedního jakoby území. A potom veškerá ta komunikace byla nahrávaná a potom Barbora 5 let to vlastně překládala z těch nahrávek. Aha. S Holanďanem, který zná ty dialekty a který je vlastně 50 tam... 50 let s domorodkou. 50 let to byla kontrola vlastně jakoby ve 3 jazycích, jo. Aby jsme udrželi co nejblíž tu autenticitu. Ale tam jsme se orientovali velice přesně, protože jsme komunikovali právě přes toho překladatele. A tam je teda kanibalismus pořád, jo? V té nížině tam je to na tom vysloveně postavený, těch, řekl bych, několik posledních stovek nebo 1000 prostě roztroušených nomádů. A tady v těch horách, tam vlastně to začíná být už jakoby kriminalizovaný, takže tajnej. A vy jste se nebáli, že se ocitnete na jídelníčku? No to takhle zní hrozně jako vulgárně, jako že když se mluví vůbec ten kanibalismus, ono to má jako docela přesný systémy, je to součástí prostě boje v těch horách, v těch nížině je to jako rituální, takže tam je to horší, ale rozhodně prostě než dojde k tomu samotnému aktu toho zabíjení, tak oni vlastně to připravujou, jo? Takže když by jsme věděli, že v té oblasti jako bude válka, tak se to rozhodně dovíme jako včas. Jako není to tak, že z ničeho nic někdo přijde, jakoby vás sebere. No a to když takhle mezi sebou, jako to souvisí s duchama, ale jinak toto jako samotně ten boj, to vždycky prostě má docela jako přesný pravidla, že se jako řeší to, že když je někde na jedné straně zabitý někdo, tak vlastně, aby se jako zlikvidovala ta magie nebo to zlo, tak se musí ten stejný zabít s tom jiným kmenu.
Úplně ta stejná velikost. Když bude menší, tahle, tak se to nepočítá. Jo. Mm. Takže to je docela jako dlouhodobě připravovaný. Jo, já jsem měl na mysli spíš to, že jsem někde slyšel, že třeba u těch domorodců není úplný rozlišování mezi sněním a bděním. Mm-hmm. A že třeba kdyby měl sen, že jste nepřátelé, že to myslíte špatně, takže on by se to, řídil by tím snem a prostě konal by podle toho snu. Z toho jsem myslel, že jste neměli obavu, že by ve vás uviděli třeba právě zlé duchy, když vás brali to, jako... To jsme samozřejmě měli samozřejmě, a to není ani tak od věci. To se může stát velice často a to se nám třeba stalo v Nížině, že vlastně klíčová osoba, domorodec, který v tu chvíli vlastně nás ved tím územím a určoval, kde je dobrý co dělat, tak se mu ve 4 hodiny ráno zjevil stín matky. A když se zjeví stín matky, tak to znamená, že se stalo něco špatně, že někdo u něj prostě v oblasti umřel, a tak okamžitě prostě se sebral. Opustil okamžitě ráno, takže jako to je tam pořád. A pak ty choroby jsou vlastně nebezpečný, protože třeba ty nížině tam vlastně za každou chorobu, za každou smrt může prostě někdo, kdo praktikoval černou magii, někdo nenáviděný ze sousedství. A to samý, když vy onemocníte, tak jste něco špatného spáchali a proto duchové ty oblasti vám způsobili tu chorobu. Hmm. Takže jednak, samozřejmě ty kluci, s kterými my jsme šli, ty domorodci, tak byli tak vystresovaní, že šli do cizího území, že dva z nich okamžitě, jak byli oslabený, tak dostali malárii a měli horečky. A proč tam šli teda, když byli tak vystresovaní? Kvůli obchodu. Hmm. Oni tam šli proto, protože právě už zase v jiném území se setkali s asijskýma obchodníkama, u misie se setkali už s tím, že můžou vlastně vyměnit tablety a že můžou vlastně léčit choroby, tak vlastně se snaží z té džungle přinést to, za co vlastně tyhle výdobytky, co jim v první fázi vlastně ten život velice usnadní. Mě zaujalo to, že jsou vystresovaní, jo? Protože jdou do tabu území svých nepřátel, to je tabu území, kde vždycky prostě dochází k bojům a samozřejmě, že staří lidé v tom kmeni jim to nedoporučovali. Takže a tohle byli lidi v aktivním věku, co mají děti. Co mají děti. Že zvědavost byla silnější než ten strach. Jasně, a takže ti přírodní lidé tady na té Nové Gvineji vlastně znají strach teda. V něm žijí nepřetržitě. Jo. To je jakoby strach o přežití, který souvisí přímo s tím, že speciálně teda ta nížina, ta je opravdu temná, jo? Že tam jsme se ani vlastně nevraceli po tom zážitku toho prvního kontaktu, protože jenom během té doby, co my jsme šli do toho vnitrozemí, zmizeli dva lidi. Jako z vaší... Ne, jako v těch oblastech, kudy jsme šli a vědělo se, že byli snědený. Jo. Že oni vlastně jako řešili, že někdo jako je nemocný a umírá, tak respektive, když je nemocný, tak znamená, že umře. Jako jinak, když je mu špatně, tak to se nepočítá jakoby nemoc. Oni neznají to slovo nemoc. Takže těsně předtím, než rychle, zemře... Ne? Ano, tam přesně tam prostředí. To není nějaká přesně nežení, tak, že by byl tak. Půl roku nemocný. To jde dost rychle a během těch třeba řekněme 3 dní, než zemře, tak on stačí označit toho, kdo mu to udělal. Aha. A ten musí být zlikvidovaný jeho spřáteleným klenem a to tak, že ho prostě zabijí a snědí. A takhle to je pořád. To je ten stres, o kterém Lukáš mluví, že oni vlastně i z toho důvodu se staví domy na stromech. Že jako když přijde ten nepřítel, tak oni ještě jakoby mají čas ho slyšet, než vyšplhá nahoru na ten strom. Prostě je to ten strach z toho nepřítele, který je všude přítomný a pořád. A nikdy nevíte, odkud to přijde, protože vždycky můžete být označený a těch lidí je málo. Ty konflikty přirozeně jsou, jako jsou všude, že jo. A řešíte to prostě tímhle způsobem. Hmm. To je zajímavé, že to se třeba hodně liší od těch takových svědectví třeba o amazonských indiánech, kteří jakoby podle těch svědectví žijí šťastně, v takovém nějakém harmonickém prostředí, s tou přírodou, s rostlinami, že jo. Tak tady to spíš vypadá, že ti Papuánci vlastně jsou taková nějaká civilizace prorostlá strachem. Ta nížiná džungle je temná, že jo, neproniká tam tolik vlastně toho světla. Je asi nejhustší, je hustší než třeba v Kongu a v té Jižní Americe, ta vegetace. Déšť, bažina a infekce. A nedostatek. Není tam tolik zvířat a plodů. Není, jo. Je to teda... Ne, ono je to oddělení od Austrálie, že tam vlastně velký, jako savci vůbec nejsou. Aha. Tam jsou jenom stromoví klokani a ptáci. Jo. A prasata v horách ty jsou jako časem jako dovezený a pak pěstovaný, ale vůbec vlastně jako dřív tam nic nebylo, takže vlastně z toho důvodu asi i to, ten prasata to vlastně nebo... Permanentní schánění vlastně potravy na určitým území, který v tu chvíli považují jako za svoje loviště, ale potom jakmile to vlastně vyzbírají, vyloví, tak se stěhují. Jsou to nomádi. A v tom momentě, kdy vlastně ty jednotlivé menší skupiny těch lidí se takhle tou džunglí stěhují, tak tam dochází k těm konfliktům většinou na těch hraničních místech. A jak tam potom funguje
tedy to rozmnožování, protože uvnitř té teda uzavřené skupiny by asi docházelo k rychlé nějaké degeneraci, že jo. Všechny ty kmeny i v momentě, kdy prostě proti sobě bojujou, tak vědí, že tam dospívají prostě kluk, holka, tak dochází vlastně k obchodu. Takže mají tu tendenci... To vědí, že nějak vědí. To vědí, že krev se má míchat. Se má pročistit krev, takže si vyměnějí ty ženy. To má no, že sice bojujou, ale zase... Ale vědí, že to... Ale měnějí. Jak funguje třeba rodinný život? Mají párový vztah jako muž, žena, nebo je víc žen, víc mužů? Tyhle nedotčený, nížený lidi, tak ty žijou v párech, protože tam by si ani ten muž nemohl dovolit vlastně, protože on má zodpovědnost, že jo, za tu ženu taky. Takhle to funguje. Takže by si nemohl dovolit vlastně uživit a uhlídat v té nížině dvě ženy. Mm-hmm. Ale samozřejmě ty horalové, který už vlastně mají domestikovaný vepře a mají jednoduchý zemědělství, a žijou ve otevřenější krajině, ve větších skupinách lidí, tak tam samozřejmě významný muž má víc žen. Mm-hmm. A to i z toho důvodu, protože za prvý on se o ně musí postarat, to musí dát náležitě najevo rodičům, že ty ženě u něj bude dobře. A samozřejmě ty ženy, protože ten život je velice těžký a obdělávají políčka, a muž zase se musí starat o lov nebo o politiku, a, takže on se o ně musí postarat. A ty ženy tím pádem u toho významnějšího muže se mají líp a podělej se o tu práci. A v momentě, kdy zase on si bere další ženu, tak do toho všechny ty ženy vlastně mluví. Jo, aby, musí aby to byla kamarádky. Musí tam být vztah citovej, aby vlastně ta žena s ním chtěla být, s tím mužem, a nebyly problémy, který potom samozřejmě by mohly být. A zároveň všechny ty ženy vlastně jí musí schválit, protože se s ním musí taky ano. mít dobře a budou se s ním dělit o práci. A starají se i vzájemně jako o ty děti. Že? A kolik mají dětí třeba? Běžně tak třeba kolem 5 dětí, ale samozřejmě, že se jich třeba rodí víc a umírá, jako tam velká úmrtnost. Mm-hmm. A vztah k dětem, způsob jakoby té výchovy, nebo... Jsou pořád kolem, jako tak sledují všechno, ale poměrně rychle se osamostatňují, že už tak kolem těch 3 let už se o ně někdo moc jako, tak se jako motají kolem těch domečků a přijdou si na jídlo. Už se prostě následují ty dospělí. Ale už si přilovují drobnější zvířata, ještěrky, hmyz hledají. Mm-hmm. A potom, když začnou vyspívat, tak ty kluci vlastně stráví se staršíma lovcema. Je to tak jedno období dešťů a jedno období sucha, stráví prostě v džungli, mm-hmm. kde je ty chlapi všechno naučej a ty holky jsou zase furt s těma ženama a začnou pracovat na políčkách a učit se zase ty ženský. A funguje třeba takový ten rodinný systém, že existuje ještě babička, dědeček, nebo to už je tam jako jo, pase? Jo, tak tam je to všechno propojené, tam je to vlastně taková jako komunita. Mají vlastně rodinný klany, kde je vlastně to klanový jméno a pak je něco jako křestný jméno a to je vlastně jméno, který se dává tomu dítěti, když už maličko povyroste, třeba ve 3 letech. Vztahuje se k času toho narození, vždycky. A co jako se stalo zásadního? Od těch 3 let. V době, kdy ta žena byla těhotná, manžel se chystal někoho zabít. Proto se člověk jmenuje Zabho. Hmm. V tu chvíli měli zachatrčí žábu, tak holka se jmenuje Žába, která neustále kváká na pramení. A nebo vaše kniha se jmenuje Nepřistupuj blíž? To je právě jméno náčelníka. To je zvláštní jméno, Nepřistupuj blíž. Velmi častý v Papuji, že ty chlapy mají vždycky takový hodně nepřístupný a temný jména. Temný vstup, zabít, Nepřistupuj blíž. Jo. To je jako velmi častý. Nikdo se nemenuje vlastně jakoby pozitivně se chlapu, jo. A vlastně i ty ženský, to je často jako strmá stěna, nebo já nevím, zkažená brambora, takový prostě, že nejsou nikdy. Mě by zajímalo to, jestli to je takhle, jak to říkáte, protože u těch domorodých jazyků jak si mám za to, že často ta jména jsou spíš ve slovesech, ve slovesným tvaru, než v tom podstatným jméně. Že právě vnímání těch domorodců je spíš procesuální, že my řekneme, podali jsme si ruku a máme za to, že tím jsme to vlastně vyjádřili. A pro ně je podstatné popsat celý ten akt, že jo? Tak jestli jsou ta jména opravdu spíš ta podstatná jména, jako strmá stěna, anebo jestli to je třeba právě spíš ten proces. Spíš ten proces určitě. Je, a zvláště u těch chlapů je to vlastně převážně. To je slovesního charakteru. Hmm. Ale u těch ženských záleží na tom, jak významně se potom jako podílí na tom společenském životě, protože pokud je taky oduševnělejší, tak vlastně jakoby odpovídá tomu i to jméno, jo? Že je to slovesného charakteru, že víc jakoby se blíží těm chlapům. A to jsou ženský, který vlastně i jsou schopný vyprávět jako ty složitější příběhy a nejsou to vložně jenom ty blbý slovo, jako jenom, ale prostě ty matky. Jo? Že, a samozřejmě, že v té společnosti ta je strukturovaná je a musíte hledat. Tak jako jsou prostě významný tam rodinný klany, které jsou označený vlastně
těma příjmením. A to je čím, jako majetkem nebo znalostma? Je to majetkem a postavením v té společnosti, že jsou to prostě rodiny těch náčelníků, rodiny poradců náčelníka, rodina muže, který vlastně duchovního, který je majitel mužského domu zodpovědný za komunikaci s duchama. A samozřejmě, že tyhle významní lidi mají větší část země, mají víc, jsou vlastníci víc vepřů, víc banánovníků, víc bramborových políček, víc žen. Mm-hmm. A to je vlastně hierarchie té společnosti. Ale není to jako přirozený, že by to úplně automaticky přecházelo. Mm-hmm. Tam vždycky vlastně jakoby ten potomek musí prokázat, že na to má. Ano. Že v případě, že ne, jako že to jako prostě neustojí. Jako nedědí se to prostě automaticky. Ne, tak to vezme nějaký z strýců nebo z synovců. A kolik nebo... je teda lidí v tom společenství? Tak abychom měli představu... V těch horách to může být, to jsou řádově stovky, jako jo, v té jako vesnici. 100 lidí ve vesnici. 100 lidí a jeden náčelník třeba na 100 lidí. Jo? Jeden náčelník, ale ten má... Ale každý má svoje jakoby oddělení, jo? Jako práce jako v té vesnici, někdo zase jakoby na ten systém té komunikace s jinýma vesnicema, někdo na komunikaci s duchama. Takže na těch 100 lidí připadá třeba 5, 6 nějakých jakoby řekla, no. těch vedou oni jsou to vlastně rodinný klany, které jsou součástí jakoby toho společenství a ty mají vždycky jako nějaký strop té pyramidy. A ty lidi, to je vlastně jejich elita, ty lidi vědí. Ty znají a ty si pamatujou a to je vlastně jejich archív. To jo. Hmm. A bylo zajímavé, že oni vlastně to vyprávění, jak jako žijou v tom mýtu, že jo, písmo tam není, tak to vyprávění je strašně barvitý, protože je na to hodně času a ten verbální přenos je jedinej, který je. Tak je to takový, že popisují všechno jakoby filmově. Všechno ve fázích. Nic není jako, že my jdeme rovnou k věci, protože ten čas není. Takže jako když třeba budeme mluvit o tom, že si potřesem ruku, tak si podáme ruku. Mm-hmm. A tím je to jakoby řečený, když to u nich oni popíšou, jak ta ruka cestuje jako k té druhé ruce, co ty prsty, jak jsou od sebe vzdálený, co kolem je za vůně, jaký jsou barvy, všechno. Takže jako ten příběh samotný, každý je třeba na celý večer. A to je ten základ vlastně ty jejich kultury, která se přenáší jenom verbálně. A oni vyprávějí o svých příbězích, o příbězích vlastně svých dědů, svých otců. A o to nám právě šlo. Musíte vždycky najít prostě tu skupinu těch správných vlastně duchovních osob, který znají vlastně tu moudrost. Takže v té knize vlastně Nepřistupuj blíž, to jsou ty příběhy. A doprovázela vlastně ta kniha výstavu a tam vlastně byla představený celý vlastně tenhle ten multikulturní happening, jak tomu říkáme, sochy, fotografie i akce, které jsme přímo prostě natáčeli v té džungli, kde vlastně docházelo k takové komunikaci s panem Havlem. Co to je komunikace s panem Havlem? Komunikace náčelníků, že vlastně na cestě v roce 2002 vlastně ty náčelníci nás oslovili, jakože by si chtěli taky popovídat s naším náčelníkem. Mm-hmm. A tak my jsme si říkali vlastně, že vzhledem k tomu, že pro nás je to pořád Václav Havel, tak jsme ho oslovili a on si připravil otázky, jsme, že jsme ho nemohli přivíst. Jo. Ale připravili si otázky, to my jsme tam dovezli a ten náčelník ho zodpověděl. A potom vlastně v téhle tý expedici, i kdy on odpovídal na ty otázky, to bylo taky zajímavé, že my jsme říkali, jsme tady zpátky dobrý, jako ukážeme vám, co jako děláme jako naší profesi, protože to byla taky jako zájem jako vědět. Oni co se to ptali, znamená, jestli jsme taky lovci. Že to, oni netuší, takže... co to znamená být umělec, že jo, jako to. To, že my jsme slíbili, že jim ukážeme, co vlastně jakoby je ta naše profese. A oni to brali jako takový zázrak, jako kouzlo, že jim ukážeme kouzlo otisk bílý hlíně. Takže jsme si dovezli jako sádru, Lukáš to předal teda na mě, jako ten, že odlezli jsme napřed ten v obličej. A je pravda, že teda spousta těch lidí, když to sledovala, tak třeba jakoby utekli, kromě těch nejvýznamnějších mužů. Ty jako byli docela pozorní a ty vydrželi, to byla jako prestiž u toho to ustát. A pak mě 2 dny jako pozorovali, jestli proběhla nějaká změna. A pak na to jsme čekali, že se někdo ozve, že to chce taky. A byl to prostě chlapík takový jako verbálně strašně bohatý, ale nebyl tak vysoce postavený. A on si vyžádal, že to chce taky. Mm-hmm. A to byla vlastně taková jako nepřímo hozená rukavice tomu náčelníku, že nemůže zůstat zahambený, takže ten samozřejmě potom se přidal a takže se nám podařilo jako první dovíst odlitky skutečných kanibalů do Čech. A tady jsme to vlastně jako dotáhli, dodělali a pak právě pokračuje vlastně ten samotný happening s tím Václavem Havlem. Taky jste odlili, že... Václava Havla? Ne, to jsem potěla. Tam šlo o to vlastně, když jsme vlastně zaznamenávali jakoby něco z té duše, udělat sondu do duše těch posledních lidí vlastně přírodních, kteří to žijou, tak nás zajímalo vlastně zachytit taky tu tělesnou stránku, ty těla, který za pár let, až začnou jíst jiný potraviny a přestanou, že jo, lovit, začnou se shromažďovat kolem těch mizí, tak vlastně začnou, ty těla se taky změnějí. Takže to odlejvání, to byla vlastně taková symbolika jakoby zachování té hmoty, ano. Symbolika vlastně sochařství.
A zároveň pro ně je to strašně důležitý. Oni jako zachovávají ty lebky a cítí v tom, že je v tom zachovaná ta energie toho dotyčného pro další potomky, takže to jako na to opravdu hodně reflektovali, že to hned říkali, že to chtějí zpátky, jako, že jak to doděláme u nás, takže že to musíme dovést zpátky. Takže tam byla vlastně mezifáze, kdy jsme to odlejvali pro sochu, silná barva, která vyjadřovala vlastně to mizení těla, mizení duše. Byly v té soše i použitý vlastně fotografie dvoumetrový z toho odlejvání, kde nanáším na ty domorodce tu bílou sádru a pak vlastně se to celý jako stává plastický, ta socha. No a tam pak vlastně ty lidi při tom odlejvání toužili po tom, že chtějí taky tyhle bílé stopy mít jednou pro sebe, protože jsou pro ně důležitý vlastně ty kosti předků a zachovat něco vlastně z toho člověka, který už jakoby odešel do světa duchů. Takže my jsme vlastně provedli tohleto lidský gesto, ten splněný slib, tím způsobem, že vlastně ten náš velký náčelník, pan Havel, jehož životní příběh ty lidi natolik zaujal a vlastně fascinoval, tak ten započal ten happening tady v Praze, že do takového zase symbolického sochařského tvaru vlastně rituálně jakoby umístil ty bodlitky a tam se to najednou prostě z rána ten tvar objevil přicuclej, zavěšený na stropu a troufám si říct, že se nám podařilo nádherně za ty leta ty komunikace vlastně odhadnout naladění vlastně těch lidí a dimenzi té akce a toho tvaru, protože vlastně bylo to hebký, bylo to poměrně velký, takový míromilovný, takže hodně lidí vlastně se té akce mohlo účastnit, nesli to do vesnice, pak si z toho vlastně vyřezali ty odlitky z té kůže vlastně toho tvaru, kde to bylo zašitý. A byla to pro ně obrovská atrakce, obrovská slavnost té vesnice, která pak přehoupnula do prasečí slavnosti. Takže tam vlastně jakoby symbolicky splynul ten rituál přírodních lidí a happening moderního umění. A nikdo se necítil odstrčený. Nikdo se necítil, jako že se té akce nezúčastní, protože v momentě zase, kdyby některý lidi z toho společenství vlastně z toho měli špatný pocit, že se toho nemůžou účastnit, tak by mohli vlastně říct, to je špatný spirit, pozor, a celou tu vesnici mohli vlastně strhnout, že by vůči tomu naopak byla negativně naladěna. A oni teda náčelníci komunikovali, nebo Havel s náčelníkem opakovaně během těch let jste vozili nějaké otázky, odpovědi sebou, nebo jak to probíhalo? Ne, to v roce 2002 jsme byli jako požádaný tím náčelníkem, nepřistupuj blíž. A na rok 2006 jsme tam ty otázky dovezli a oni odpověděli zpátky. Jo, takže Havel položil otázky a oni odpověděli. A oni nekladli otázky. Kladli a ty stejný, jo, takže vlastně jakoby, že většinou vždycky, my jsme právě i tu komunikace je založena na tom, že jsme je nechali se nás ptát, protože to je samozřejmě zrušuje a zajímá. A většinou jako samozřejmě kladou ty stejné otázky, které dáváme my. A jaký je tam průměrný věk, třeba jakého věku se dožívají? To znamená, mě zajímá třeba ty vztah jako ke starým lidem, ale předpokládám, že oni asi tak staří nebudou, ne? Ten věk jako 50 je absolutní strop. 50? 50 v té nižině ještě míň. Tam prostě ženský začínají mít děti ve 12 a tak je to prostě jako odstupňovaný všechno. A je tam třeba úcta k těm starším nějaká? Nebo jo, to jo. Ale tak když už přesáhnou určitý věk, tak pořád jakoby fakt ty silný muži jsou jakoby důležitější v tom rozhodnutí. Ale jako vždycky se to konzultuje s těma starýma. A vztah mezi muži a ženami ve smyslu nějaké porady? Protože třeba se tak jako má za to, že jo? My tady máme za to v naší civilizaci, že u těch domorodců jsou ti muži, ti jako rozhodují a ty ženy celkem do toho jako nemohou mluvit. Jak to tam je? No, není ty muži rozhodují, ale ovlivňují je ty ženy. A to zcela zásadně. Takže v momentě, kdy víc a oni si něco usmyslí, tak většinou je to tak, jak jo. Takže v momentě, kdy třeba by se ty muži v té radě vyhecovali a udělali prostě pitomost, která by znamenala, že prostě děti nebudou mít co k jídlu, protože tak prostě účastní se taky ženy na to mají obrovský vliv. Mhm. Hlavně třeba potom, když ten muž, který má víc těch žen, vlastně neukočíruje třeba ty vztahy a naopak nerespektuje je a přizve si prostě další ženu, kterou oni nechtějí mezi sebe, tak právě se může třeba stát, že za každou tou ženou stojí rodinný klan, odkud on zase si ji vzal, že jo? Takže on si proti sobě poštve hromady tím pádem bojovníků, jejího bráchu, bratrance, nebo bratry, její otce. Takže pak mu může jít i o život, takže často potkáte vlastně muže, který si to rozházel se svýma ženama a musel jít úplně do jiné části krajiny. Jak vlastně fungují třeba rozchody? Oni nemají teda třeba partnerství na stálo a z nějakého důvodu oni mají partnerství na stálo. No. Ale rozchody fungují tak, že se o tom musí všichni dohodnout a mluví do toho zase ta rada těch lidí, protože je to celá struktura vlastně té společnosti a nesoulad v nějaký té velké rodině zase ovlivňuje
hospodářství té vesnice. Takže prostě je to velkou společenskou událostí a když prostě to nejde dohromady, tak se ty lidi můžou i rozejít. Že ta žena prostě jde od toho ale muže. Ale ty rozchody, jako, tam na to není žádný pravidlo, jako, jak to má vypadat. To jako není, jako nikde není, že jo. Každý případ je jako individuální, takže může to být tak, že když chce někdo pojmout novou ženu, tak musí dojít až tak daleko, že jako vyhrožuje sebevraždou před celou vesnicí. To byl příběh toho jednoho. A dokud mu ta vesnice jako neřekne OK, slez, jako můžeš si ji vzít, tak nepřestane. Ale pak jsou třeba vztahy, kdy jakoby vlastně to vyprchá a ta ženská chce být s někým jiným a tomu chlapovi to nevadí a dohodnou se. Ale zároveň to může být tak, že prostě ta žena třeba odchází jako od toho svého manžela, nechce s ním být a ten manžel ji zabije a pak bratr se do toho loží a celá vesnice jako může být srovná se zemí, takže jako je to případ od případu, není na to žádný pravidlo. Třeba ale tam je možná dohoda jakoby toho rozchodu, pokud oba chtějí, tak to jako proti tomu se nic nemá. Jo. Není to ostuda? Prostě. Ne, vůbec. Je tam taky nějaká chvíle, kdy vládne veselí, nějaké společné, prostě kdy by ty lidi byli uvolnění a veselí a vyprávěli si nějaký vtipy nebo jako veselý příhody z lovu. To je součást vlastně jejich života, stejně jako ty obrovský vlastně jakoby neštěstí nebo ta smrt. Takže ve 4 hodiny ráno třeba se tam trochu ochladí, takže lidi začnou přikládat u ohníčku a to jsou takový nádherný jakoby družný chvíle, kdy začíná den, začnou ještě v té tmě prostě chrochtat prasata, křičet děti a teď ty lidi vlastně vyprávějí a vyprávějí ty noční hodiny prostě raní a to jsou krásné zážitky. A bylo něco, čeho jste nesměli být svědky? Bylo pro vás nějaké tabu? Bylo něco, co, kam oni vás nechtěli pustit? Tam právě všechno vlastně souvisí strašně s těma znameníma. Takže tohle, jak Lukáš vypráví, to je jedna věc, jakože že třeba perfektní atmosféra, ale v zápětí třeba jako během vteřiny to může být úplně jinak, když třeba nad chatrčí přeletí netopír. Tak to je jako špatný znamení, to znamená, že jako se teď začne přemýšlet, jak to, že přeletěl, to znamená, že něco jsme udělali špatně. Nebo začne prudce pršet a oni vědí, že teda jako někdo musel vyjít na tabu místo a že duchové prostě jako to řeší tímhle způsobem. Takže tam právě člověk nikdy neví, jo. Takže pokud jako dojdou k tomu, že se jako dohodnou, že přes nějaký tabu místo půjdem, tak vlastně jako vyšlou někoho jako garanta jako z jedné vesnice a toho, kam jdeme, tak ten je tam taky. A vlastně jsme celou cestu upozorňovali, že se nesmí jako na určitý druhý větví stoupnout, nic samozřejmě trhat nebo jako být potichu a být opravdu velmi opatrný. Čím jste dál vlastně v té džungli, tak tam už musíte vlastně dávat pozor na každý krok, protože v téhle zákrutě řeky prostě se obětuje tuk zprasat pod určitým stromem a tam v momentě, kdy si uděláte stan, tak vás můžou okamžitě ráno zabít. Pod tímhle stromem se nesmí prostě křičet, tam se musí jenom šeptat, protože tam sídlo špatného duchu. Tamhle je vesnice, kde duch před 3 měsícema zabil dědu, po zápase zabil dědu prostě jednoho kluka a tam nesmíte utrhnout divoký banán z jednoho stromu, protože to zase vlastní duch. Takže tam pořád vám musí sdělovat, co a jak. Ale fakt je ten, že na určitých místech jako cítíte, že je tam jakoby zhmotněný to zlo, že se tam jako něco stalo. Speciálně právě čím díl člověk je v té přírodě, tak vlastně čím dál víc, jo. Že a my jsme určitý místa procházeli, když jsme si sakra. Čím dál víc to vnímá, jo. Čím dál víc to jakoby otevřený a ta intuice, že jo, funguje a to. A, ale třeba určitý místa jsme si říkali, sakra, ty jsou temný, jako tady se muselo něco jako divného stát. A ještě jsme se pak na to ptali v té vesnici a oni říkali, jo, to správně cítíš, jako to je, protože tam se staly ty a ty věci, které jsou popisované potom. Světlý, jako jsou, jo? Taky poznáte, no, taky. Jo, prostě myslím, že to všeobecně jakoby funguje všude, akorát, že tam je to prostě úplně součástí života a nepovažuje se to za divný, je to tak, jak to je, prostě. A byla chvíle, teda předpokládám, že byla, kdy jste opravdu měli strach? Tak my jsme, samozřejmě, když překročíte jakoby tu hraniční linii, tu pacifikační linii třeba v té nížině, to je vlastně pomyslná jako čára džungle, kde jsou ty území, kde nikdo nevěděl, co tam dál je, tak ten respekt jako a ten strach je velký a na tom je i v podstatě si myslím založený ten úspěch jakoby té cesty, že prostě že si dá člověk jako opravdu instinktivně pozor, protože se dostanete už daleko. A jsou tam nějaký jiný nebezpečí, než vlastně ty domorodci? Myslím tím hadi jedovatí nebo něco takového. Nemoci. Jsou ty infekce. A to se vám vyhnulo. Měli jsme to štěstí. Vlastně tak, vy tam teda jezdíte 10 let. Řekněte, ten, během toho můžete sledovat nějaký pohyb, že jo? Nějaký vývoj toho,
co je takový markantní pro vás při každým dalším? Rozumím tomu, že to mizí ta kultura, prostě mizí, je postupně mizí, jakoby válcovaná nějakými misemi, tím, že se tam jakoby jim přináší teda z jejich pohledu cizorodé nějaké pojetí světa. To bych úplně neřekl, jenom jakoby misiema, ty misie, to prostě souvisí jako s naší kulturou, ale myslím tím obchod. Hmm. Obchod prostě a výdobytky civilizace a vůbec už u toho nemusí být běloši. Stačí, že prostě naše kultura produkuje obrovské množství prostě lákadel a zlepšováků a věcí, které skutečně z určitého pohledu ten život udělají daleko snazší. Takže všude je to o komunikaci, všude se ty lidi znají, takže právě i ty nejizolovanější kmeny mají prostě svý sousedy a dochází, i když jsou nepřátelé, k tomu minimálním kontaktu právě u těch sňatků, který jsou právě taky obchodem, že se vyměňuje vlastně ta mladá holka, nebo demonstruje se to, že ta holka se bude mít dobře, takže se rodičům prostě něco za ní platí, dává a tím pádem se šíří prostě naše zboží a informace, a, takže je to o těch informacích a o tom zboží, který se šíří po těch domorodcích. Co je tam platidlem takovým univerzálním? Je to výměnný obchod, takže v té nížině tam to jsou ulovený zvířata, domestikovaný vepři, ryby, tabák, kameny vhodný pro výrobu kamenných seker z jiný oblasti. V horách to byly vždycky a už je to jenom zřídka v podstatě minimálně mušličky kaury, tedy ulity mlžů vlastně, které jsou zakomponované vlastně do nádherných prostě ozdob a do pásů svatebních, ale to už začíná být prostě minulostí. Ale ten výměnný obchod samozřejmě v těch horách pořád, ale už do těch hor se dostávají jako hodně peníze. A indonéský. Jo. Ale zase ty lidi vzhledem k tomu, že jakoby to počítání jako je jiný. Takže je to tak, o víc papírcích. Tak je to o tom víc papírů. Třeba i ve prostě nízkých bankovek, jako ale hodně jeden papíru. Za rybu, jako, tak to je tak, málo. Tak to je strašně málo, ačkoliv to může být třeba těch 20 tisíc rupí, tak oni jako když mají víc, tak chce ještě jakoby, ať radši ještě tabák, protože neví, jako, že to může vyměnit. A jak je to s tabákem? Ten tabák mě evokuje vztah k nějakým rostlinám, třeba v Amazonii se používají nějaké liány, výtažky z lián, že jo? Nebo tabák, proto aby se uváděli, i když třeba tvrdí ti někteří badatelé, že tam to třeba užívají jenom náčelníci nebo šamani, že určité typy těch, my bychom řekli slovo droga, ale mě to slovo se nějak nechce říkat, prostě je to nějaký prostředek, který oni používají, že jo? Jestli je tam tohleto taky, jestli má nějaký speciální byliny, nebo jestli ten tabák slouží k tomu komunikaci s těma duchama, jestli je tam tenhle ten vztah k tabáku taky. Patří k součástí, jako když se dá jídlo, tak se dá jako tabák a pěstec. Jo, a kouří každý prostě, to není o tom, že by jenom náčelník. Nebo, a šaman tam je? Z toho, jak to vyprávíte? Je tam člověk zapojený za komunikaci s duchy. A pak jsou tam takový jakoby kouzelníci. A to jsou lidi, kteří jsou schopní cestovat dýmem. A to se přenáší pouze jako z otce na syna do věku 2 let. Že kdo to do té doby nestihne, tak jako nemá šanci, takže to tam hrozně mizí. Tam byly 3 ty kouzelníci v oblasti a když jsme byli naposled, už tam byl jenom jeden. A ten už byl hodně nemocný. Takže to jsou vlastně spirituální takový muži, kteří se můžou promluvit s lidma, kteří žijou pod zemí vlastně v patře, jako pod naším světem, kde je úplně ten samý svět, nebo můžou naopak tím dýmem jít nahoru na mraky a umějí i různý zábavný kouzla, jako že dělají vtipy na ženy, že najednou žena má celý den strašlivě těžkou líkovou tašku a najednou zjistí, že celý den tam spí tenhle její muž. Takže dělají i fórečky. Ale zároveň umějí léčit a vědí právě, kde přesně, jak se mají udobřovat duchové, jak se má reagovat na určitou chorobu, jakým způsobem se má udobřovat ten duch, který tuhle chorobu. A vy jste zažili nějakou konkrétní akci nebo jako prezentaci nějaké dovednosti takového kouzelníka? Tak ty listy, když se pokládaly nějaký rány, tak to jsme viděli, ale jakože by bylo, že nějaká jako kritická akce. V té nížině, tam, když už má někdo nějakou vřeznou ránu, tak to většinou jako hodně hnisá. Takže tam vlastně tak i začala jako určitá komunikace s jedním z těch klanů. To je, že jak jste se ptal úplně na začátku, jaký bylo první setkání s těma lidma, s kterýma jsme nejvíc komunikovali. Tak my jsme riskli to, že jsme jim na to stříkli dezinfekci. A to skutečně vzhledem k tomu, že oni jako nemají vlastně žádný prostředek na to, aby to pomohlo, tak to hodně pomohlo. Jo. Takže díky tomu vlastně on se pak vrátil, jako začal komunikovat, byl zvědavý, ale vlastně ta touha jakoby zkusit, jestli mu pomůžeme, byla silnější než ten samotný strach, ale vlastně už když k nám přicházel, tak se třásl strachy a i nám to pak jako říkal, že se tak strašně bál
ale říkal si, že to zkusí, jakože, že slyšel o tom, že někomu z toho vedlejšího klanu to pomohlo. Mm-hmm. Tak to chtěl zkusit a naštěstí se to povedlo, ale antibiotika bychom si netroufali dávat, ačkoliv to by mu fakt pomohlo. Mm. Že oni to nebudou brát prostě ty pravidelní časy, tím pádem by to nepomohlo. Takže on čekal vlastně u řeky přímo s tím, že čeká na nás, aby jsme mu pomohli prostě se zhnisanou nohou, na kterou věděl, že by prostě zemřel. Hmm. Takže už tak si říkal, že už na něm začíná působit prostě kouzlo, který způsobil někdo ze sousedství. Hmm. A zase věděl, že my se tou džunglí blížíme, tak si říkal, to je asi ten důvod, proč sem jdou, že mi jdou vylečit nohu. Jo, on si dojsedl takhle. Takže já tady na ně budu čekat. A to byl vlastně tenhle ten kontakt s tím jedním velice, bych řekl, duchovně založeným člověkem právě z té nížiny. A pak jsme šli dál zase do dalších jakoby rodinných klanů a teď vlastně vo Vánocích jsme dostali tu informaci, že přesně 2 dny chůze od tohohle místa, kde jsme my potkali tohohle toho člověka, právě už udělal ten base camp, ten mladý misionář a už tady do těch oblastí posílá právě ty lidi, který už se s nima zpřátelil kolem toho v té své oblasti. A na tu aktivitu vy jste se dívali jak? Jako na takový to právě šíření toho křesťanství nebo té Bible pomocí těch takových... Oni, jak jsem pochopil, oni si tam vytipujou nějakého místního týpka, který je takový jako pokud možno v takovém neúplně dobrém postavení a díky tomu on získá prestiž nějakou nebo moc, že jako on zná to učení a začne ho tam teda jakoby rozšiřovat. On je vlastně ideální jakoby spolupracovník. Ten chytrý, citlivý člověk, třeba sirotek, tak ten má vlastně, ten je otevřený a vidí vlastně v tom šanci jakoby pro sebe, ale šanci i jako v dobrém slova smyslu, že chce být prospěšný, najednou vidí ty léky, který zabránějí smrti, tak si říká, já budu ten dárce, vlastně já budu zprostředkovávat pro tu vesnici to blaho a tím budu strašlivě důležitý v té vesnici, takže jasně, jakoby má to svoji logiku v tom mezilidském kontaktu, takže my jsme věděli opravdu misionáře, který si počínají hodně bezohledně a fanaticky a je to jako vlastně v každém oboru nebo v každý a pak zase lidi, který jako a jak se dělají třeba na vás, jako na vaší přítomnost tam, jako umělců? Některý misionáři velice jako nelibě, protože vlastně chtějí, potřebují jako klid na svoji práci. A no je to znervózní, to je jasný, že to... Že, a chtějí vlastně s těma lidma jakoby pracovat. Nevědí, co my tam s nima provedem, takzvaně, jo, že nevědí prostě... A nechtějí, aby se k ním dostávali zase jiný informace třeba k těm lidem. Vlastně. Jo. A na druhou stranu zase jsou lidi, že jo, který můžou do takové oblasti necitlivě vkročit. A opravdu můžou nepříznivě vlastně ovlivnit tu skupinu lidí, která tam žije. A teď jde vlastně o to, že, ta, že je to vlastně jakoby poslední kapitola z těch, tam nejde, není možný, aby někdo tam udělal z toho prostě lidský safari, aby zabránil ty komunikaci vlastně těch kmenů, těch jednotlivých rodinných klanů, vlastně tomu vzdělání, dá se říct, který přináší dobrý i špatný. A tím pádem vlastně ta komunikace těch domorodců někdy je velice surová a vlastně v podstatě to druhý území vlastně vydrancujou. Sousedí. Na základě prostě informací. Takže vztahy jsou tam vlastně relativně tvrdé. Takové jakoby nekompromisní. Protože život je tam taky extrémně tvrdý a ty lidi žijou vlastně v průměru 35 let. V tom strachu vlastně z toho souseda. Takže v tom momentu vlastně misionáři, mnohdy i třeba mladí idealisti misionáři, cítí vlastně jakoby svoji povinnost v té chvíli tam vlastně zafungovat jakoby prvek humanismu. To mluvíš o jednom, jako který... To mluvím třeba o jednom, kterýho jsme potkali, no. Prvek humanismu. To bylo komplikovanější vždycky. Ale pak zase ta realita, je to tvrdý svět, takže pak ta realita je... Ten individuální přístup je prostě vždycky docela rozhodující, no, a to je vlastně ve všech oborech, ve všech směrech, že jo. No, takže jak se to kdy potká, no. Takže vlastně my se zdržujeme jakýhokoliv komentáře, protože je to běh vlastně týhletý planety, ty kultury se mísejí, jde to až do té prostě nejzaší džungle, kde právě teď v této etapě jakoby mizí kultura lidí, která byla tak jako lidi byli stvořený před tisíce a tisíce lety člověk žijící vlastně s přírodou, tak tenhle moment vlastně teď jakoby se mění. Že teď už vlastně ty nahý lidi v džungli, ty animisti, bude jich vlastně čím dál tím víc míň. Blíží se Vánoce,
Vánoce tu máme, jak se říká, za dveřmi, tak jsem se chtěl zeptat, jestli když jsou tam ty misie, jestli taky domorodci začínají slavit Vánoce. Tak samozřejmě kolem misí, jo, protože to organizují ty vykladači Bible nebo misionáři, ale jinak samozřejmě v krajině tam nikdo neví, co to je. A má nějaké takové svátky jako cyklické, jako slunovrat nebo něco takového? V podstatě nemají. V podstatě největší slavnost je pohřeb. A i potom, když se překlene ten žal, tak potom i nejveselější slavnost, největší vlastně hostina, a to je pohřeb. A pak samozřejmě svatby, to ale jsou, to už jsou zase jakoby spíš obchodní záležitosti. Že ten konec je jakoby nový začátek, takže oni vlastně slaví jako ten odchod do průchod, světa vlastně těch duší. No, oni slaví průchod. No. Jo. Odešel odsud z této dimenze, vešel do jiné, takže nejdřív to je smutný, pak je to veselý. Mně se líbilo, že jsem tam četl někde, že podle nich po 40 dnech od úmrtí se ten člověk stává 16-letý. To se nám taky líbí strašně. To je krásná věc. To bychom se mohli rozloučit. To je přece pěkná navždy představa. Navždy 16 let, ten krásný věk. To je docela pěkná vize, takže se nemusíme bát smrti, protože se potom staneme 16-letými. Už teda navždy. Už navždy. Ale po 40 dnech, no to se dá vydržet. Tak to je hezká předvánoční vize. Já vám moc krát děkuju za návštěvu. Přeju vám pěkné Vánoce, tak hezký konec roku, dobrý vstup do nového začátku, do toho našeho nového, tedy podle toho gregoriánského kalendáře, do toho nového roku. A vám, milé posluchačky a milí posluchači, přeji dobré časy.